Ahoj, zdraví vás King od další části ze série Days Bánov. Máme tady dneska kulatiny 60. díl a konečně v 60. díle aspoň jedno takový docela zajímavý překvapení, který za chvíli uvidíte, co si tady na mě nachystal admin jako novinku po Vipu a uvidíme, jak to bude všechno dál pokračovat. Tak pojďte se na to podívat, jdeme na to. Ani netušíte, jak jsem rád, že přijíždím tady pod ten kopec. Jak mám obrovskou radost, že za chvilku budeme doma, aj do prčic, a je to tady, mám tady konvoj. A nemám zrovna nejlepší zbraň, no a dá se nic dělat. Chceš být doma, musíš si to vybojovat. Takže tady s tou zbraní, co já mám, to asi na nějakou extra. Ty jo, on jsem přidal mutanty. Tak to je teda trošku nerozum. Tak to pozor, aha. Změna. Změna je život. Tak to nevím, jestli jsem udělal dobře. Jich tady bude víc. Tak s tímhle tím, co mám. No, a to musím vzít bez optiky. To bude asi nejrozumnější. Co je? Optiku pryč. Jak tomu přilepila se, nebo co? No, tak nevím, kolik si vůbec ty bizony, jestli to vůbec má nějakou tendenci si je zabít. No jo, tak to bude zajímavý. A tak to máme. Typický adminský, když je něco lehkého. Tak to zkomplikujeme, ale ne o trochu, o hodně. Ať si to hráči užijou. A jo. Aha. No. Ještě někdo. A pak tu, a nakonec to bude úplný hovno, ale to bude na tom to nejlepší. A to se nejvíc těším. Oho. Aspoň, že nějaký náboje, když já teďka nemám, že ještě, že mi ty optiky, ty budou, no uvidíme, jestli mi k něčemu budou platný. Dobře. Dejme tomu. Takhle jednou prolítnu, že jsem tady něco, ojoj, něco nenechal. Tak to bude veselější tady teda, hoho. Lexlánku, Lexlánku, ty jsi mě docela překvapil teďka teda. Jsem 3 minuty na serveru i s cestou, ty a už takovýhle překvapení. Po Vipu, myslím, samozřejmě. Ale ne, ne to, ty chceš vystoupit, vole. To mi říkej, že tady nic nebude. Ale konzerva. Kapota 120, nechci. To beru. Kde nic, tu nic. To je nějaký zásobník. Dobře. Já ještě nemám ani vejsku nic. To něco je. Pistolové pouzdro jsem dostal, ale vezmu. Obouset nějak, to ale nic moc teda jinak. Jako zbraň za 1,2 milionu, to tady neleží. Ještě se kouknu těm blbcům, že jsem něco nepřehlí. A přece u toho auta se to blbě prohledává. O, vypadá, že jsem to prošel všechno. Tak ještě se tam bude zahradník u nás doma. Tak s tím se budu muset vypořádat.
Tady furt s tou baseballkou tady běhám, tyjo. Ještě, že mi Dragunov dal toho Bizona, tyjo. No. O, sladký domove. O, ty můj sladký domove. Jak já tě rád vidím, co to tady je za vrak, to tady nebejvávalo. Jste někdo odložil auto, ne? O. Pěkně odčesaný, ty. Tak. Tohle odložíme. Tohle zatím tady postavím, ale kde? Kde ten maličký jenom? Já to můžu postavit kdekoliv, třeba tady. Proč nejdeš postavit, vole? Co se ti nelíbí? Ty nemáš asi vlajku svoji, viď? Nebo co? To je stan úplně na hovno, tenhle ten teda, s prominutím. Až tady ta perfekce, jo, takhle blíž ke mně. Jak já to udělám, tak takhle proti vchodu zatím. Ne, to je blbost. A co, to by to tady mělo blokovat, to radši dám někde tady. Toho sezení. Jaký maličký, kolik budeš mít slůdků, ty. Co do tebe, jo. Přista slotu a to se není úplně tak nejhorší, ale poj. To není zase úplně taková katastrofa. Tak, tady to vyhážem, se uvolním a... Taška je prázdná, tohle mám skoro plný, to si tím takhle nechám. Když utávat do té tašky, proběhneme si to tady. No jasně, količka, děkuju. Buzola, my jsme se nestratili. Tohle pak jedině do šrotu někde hodit nepotřebuju. Ježišmarja, tohle taky nepotřebuju. A 12 dobrý do brokovnice, ještě mít tomu brokovnici. Lovecká optická nůž, to tím není vůbec špatný. Lovecký kalhoty, bomba. Šití by to chtělo, co máme dál tady. Otevřít, nic. A tomto je... Ale nikdo si sem nic nedal, tak je to dobrý. Máme tady auto na složení. Výborně. Tak, kolik mám ještě místa, v tom už nic moc, hodíme to do stanu. Tak. Aha. Tak, dobrý. Ale, vždycky zapomenu, že tady to je za krk, tak akorát. Oheň zatím nepotřebujeme, projdeme se ještě barák, co nám nabídní, další batoh, další lovecká optika, no to jo. To vezmu, co to tady bylo, paštika, nebo ne, boxer, to je o ničem. Ale pozor, ušanka. Ještě nahoře, tam většinou bývá prd, ale kouknout se se musíme. GPSka, OK. Ho, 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 ho. Tak to je neuvěřitelný. Hm. Už jsem dlouho neviděl. Lovecká bunda, doufám, že bude zachovalá, ještě bílá, to je přesně to, co chceme.
Teda, to jsou mi věci, lovecká vesta, další věc. Teda. No, tak tady jsme se docela dobře vybavili teda. No. Paráda. Paráda. My musíme přebrat pak všechny ty náboje. Tady to je práce na 2 hodiny nejmí. Musím všechno přetřídit, předělat. Ty, jo, tak to bude chuťovka. No nic, to ještě to tady vyhážu, nějaký ty věci. Teda tady je věcí, ale na prde, neslyším zombíka, neslyším zahradníka, nepřišel z vycházky. No co jsem to, ale zase jsem se narovnal, co jsem to tady zaslech. Jo, je tam, trošku dál než býval. Zmrzlej. Nebo zmrzlá. A není nic. Myslím, že to je asi chlap. Tak, to bychom měli. No a jenom 2 kola, ale kdybych se tohle dalo, no počkej, to mám tu pistoli. Tohle je co, zadní nebo přední? Přední. Jak to vypadá tady? Nemá to baterii. Nemá to žárovku. Žárovku mám, to ani nepotřebuji, jinak by to všechno mělo. A nevím, jak jsme na tom. S PHM. A benzín sotva na dně, ale něco v tom je, takže to by se někam dojelo. Tak, co jsem to chtěl. Dám si do toho nějaký věci, aby si někdo nemyslel, že to je tady. To si už dovolím prodat sám. Fajn. Baterie budeme muset na ní počkat. A já bych to pro dnešek ukončil. A někdy zase příště. Nebojte se, tady ještě teďka nekončíme. Já jsem sem dal ten střih z toho důvodu, že vám sem dám ještě pokračování a je to vlastně o tom, abyste viděli, jak jsem se k některým věcím dostal, protože já už samozřejmě nebudu všechno hledat zase od začátku. Nemluvím o tom, že prý po wipeu zůstaly na účtě peníze, takže já si spoustu věcí koupím. Takže vám sem střihem dám nějaký věci pro pochopení, jak to dál bude, protože já další díl už potom chci opravdu navázat na ten původní záměr dávat sem nějaký věci z akcí s tím, že například teď na serveru nejsou momentálně mise, takže v misích rozhodně pokračovat nebudeme, ale pojďte se podívat, co se dělo, abyste tak trošičku byli v obraze. Achilles, ne? Chceš to? Achilles neslyší zase. Neslyší. Já tady bojuju s... Já nebožu. On tady bojuje. Jo, jo, vezmu si, jestli můžu, a já nemůžu vezmu. Nastoupit do auta. Protože ne. Tam stojíš u stromu moc blízko. U spadlýho, ne? Aha. Tak, jak to vypadá tam? Je tam místo? Je tam místo. Já tam přejedu a přeházím si věci za mra. No, zrovna, to je dobrý. Teda. Já si ho vyšťouchnu autem. No, to je nemám dobrý, do tebe šťouchnout? No, šťouchni. Tak hlavně za ním nikdo nestůjte teďka. Já aktuálně hledám, kde jsem překlopil auto. Jsi to neoznačil, viď? Jsi to neoznačil. Amatér. Tak jsou všichni chytrý, ale hned. Ne, jo. Všichni. Já si to označuju vždycky. No vystrkej ho. Já taky už radši dělám. A tak ono,
Už bys tam měl dostat. Tak, tak jsme taky jo, dostali dary. Mm-hmm. Tak přece nebudou dávat donate jenom tak. To ne, to já bych ho jen tak dal. Já jsem s tím nepočítal, že by to bylo jen to. To řekl až, když já už myslel, že ten první přišel. Já akorát bylo divné, že se mi to vrátilo, že tam bylo špatné číslo. Jo, tam bylo špatné číslo, no. Ty vole. Tetko. Dobej, slepej nebo navedenej? Palíme, nahnáš to robíme bordel. Já musím zase přijít, jak se dostávají za mnou tak věci. A, to se znamená, že tady někde. Já tam všecko nechám. No tak já taky koupím nový. Akorát. Jenom musíte počkat, až King zaparkuje auto. Jo, v pohodě. Tak já musím uhnout, já tam ještě vyndávám věci na prodej. Tak jsi, ty si to ponával kvůli věci, tu máš toto to prodej? Zatím přeházíme věci. Prodej, aby si mal peníze nějaké. Aj toto predaj, toto čo tu je spavnuté, to všetko popredávaj a budeš mať peniaze. Aspoň na začiatok niečo. Zober to do rúk, choď k obchodníkovi a stlač tu, že inventár. A tam to výber na predaj. Janko? Ježišmarja, teď som ale behnul do nejakého auta. Máš nohťák? Nemám. Mám doktorý z low-costový. U chudobných ľudí. Takový provoz tady ešte nebyl, co? To teda ne. A myslíš, že bys mi mohl pomôcť si najít auto? Já jsem chtěl se zpýtat, že či jsi si spravil značku, ale jsem si povedal, že určitě si spravil značku, že nesím. Počkej, Janko. Jaké auto? Toho Tajfuna se mi povedlo převrátit. A já běhám někde tady kolem něj, jako to je... A nemáš nočko, že? Ne, ještě se mi ho nepovedlo sehnat. Já budu vzdálenostně tak 100-200 metrů od něj, jako víc ne? Jdem tam. Počkej. Když tak spíš tím, že si zmáčkneš tečku a pak si navolíš pozy a šlofík. Mhm. Ale spát tady potřebuješ, jinak ti omdlí. Ale spát u ohně, jo? Ideálně spát u ohně. Přes den, když spíš přes den venku, tak můžeš za A prochladnout. Znamená, chytíš bacila a dospíš se jenom do 50. Když spíš přes den u ohně, dospíš se do 75, přes noc u ohně do 100. Harding. Ty ne, ale když... Jak to bylo podaný. Tak kvůli, ty máš prázdný bagel, tak to zvestíš do baglu. Přesně, ty věci, co nosíš. Ty je prázdný. Kingu, ty máš dost jídla? Já mám, to až uvidíš ve videích, tyjo. Já mám takovýho vída, že bych mohl poživit všechny, tyjo. Tak já přijedu, jo? Na návštěvu. Na pohoštění. A poví, teď máš ožeru všechny. Protože to jako, já jsem měl takový štěstí, že to snad není pravda. Nějaký oškubanej, ne, ten Hammer? Jak oškubanej? Nic mu nechybe, chyba dvere. No vidím dveře, že chybějí vrávě, no. Ach, to se pak podá. A ty máš vanilové Hammera, jo, si našel? Jo. Pojď, Kingu, já ti dám to auto. Výborně, děkuju, ano. Super. Je zima. Mě nechoď přede mě, já to dám vedle toho. Já jdu tady vedle auta nějaký, tady nějaká policie, tady je. Mhm. Zase fízlové tam jsou, jo. No. Tak to jsem rád, sice mám teda už, mám 1 700 000, ale 2,5 milionu se mi nechtělo schánět na karavana dalšího, tyjo. No tady by to bylo trošku horší. No právě, no. Zelený, jo? Ano, prosím, pěkně. O, to je přesně ta barva. Zase si ho postavil na palec u nohy. Ne, to bylo na palec u nohy. Ne, ty jsi vevnitř, vole, v něm. Lol. Tak a dám ti, já jsem tam totiž blbě, já si vždycky neuvědomím, že to mám pod sebe. A teď ti dám ten kodlok, jo? Jo. Nebo karlok. No. Vysací zámek prostě. Máš jak Mr. Bean, jo? O, děkuji.
prosím. O... Přidám si to k vozidlovi. Přidám si to k vozidlovi. No. A máme. A máme to. Máme to. To tvůj hlas. Máme to. Já mám karavan. Vypadá, jak když ho manželka chytla za spodní část. Ty vole, kdyby si spal v 9 stupních, tak by si taky nevdělal las. Sraň, to tady škříva, jo? Je. Prvím tuhle. Plnit palivo. Někde padá nová hvězda. Tak bacha, aby nebyla plyn, aby to nebyl plynový obr. Tak kule, když takhle jdem v autě z mačky si enko, ať se slyšíme. Jo, ty to přelezeš tudy, jo, dobře ty. Hele, tamhle jsou ty bojové rukavice. Ty si pak to oprav a tady naproti jsou dva zásobníky do Glocka. Kingu, ty budeš mi bejsku tam, jak jsi měl předtím, jo? Samozřejmě. A neboj se, na konvoj jsem už narazil, tvé překvapení jsem už našel, nebo odhalil. Uvidíš ve videu. Ale nenadávám ti, říkám, že jsi to aspoň trošku zpříjemnil. Až na to, že jsem tam byl s pistolkou a kdybych nedostal od Dragunova Bizona, tak jsem dostal těžce na prdel, jako jsem to nečekal. Já dával. Jsem absolutně nečekal, že tam budou mutanti hnedka tam. No vidíš, jak si to uží. Já nemám zbraň žádnou. No já taky ne právě teďka. A kde je? Tam mezi, jak jedu k Dezericům, jak jedu. Daleko hled? Z Horňan na Dezerice. Čemu? No. Úplně k ničemu. Takže na té, cestě, na té cestě. Jo, u toho rybníka, že jo? Kule. No. Tam není rybník. Není za rybníkem, jo? No. Přeskočíme když tak do jiný, ať se tady nepřeřváváme. Já se vám budu podívat. Já jsem tam nějaký... Janku, běháš s náma docela často, tak... Jde za mnou, běží za mnou, ale běhá to běží, nevím. Běží. Přeskočíme do jiný, místnosti. Dělaj v prdel, ty vole, já tu střílím a tady spadne za stěma. Já nevím, kde jsme teďka, se kouknu. Do mapy, lehce. Ale to jsem nechtěl tohle. Se počítají se zombici, když je zabiju autem? Já si myslím, že ne. Co? Na některých serverech, jo. Máme volný. Hele, dvojka. No, jenom jednoho jsem zabil tady, jo. Jo, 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 jo. To bylo. To je přecházeli kluci do jiné místnosti. Jo, takhle, tak to jo. Ty vole, jsem zase nechal věci tam v autě. Jinak jsme se zítra domlouvali s Dragunovem kolem 16. hodiny, že se tady nějak sejdeme. Není to přesně daný čas, prostě do těch 18. a chceme jít do toho podzemí, do těch tunelů, jak jsme tam byli s Dragunovem, jak tam teďka Dexland přidal nějaký. On už je tam přidával předtím, ne? Já vím, ale to jsem nestihl, že jo, do Vipu, takže... Jo. Takže tam teďka chceme jít, takže si dobře chtít přidat, tak... Uvidíme. Zatím nemám žádný extrémně lepší výkonný zbraně, že jsou to samý fusát. No to nevadí, Dragunov střílí a my jdeme jenom pozorovatele. Je takhle. Aby to nedopadlo jak posledně, když střílel. No, co je? Prosím tě, u těch arma zbraní tam nejdou opravovat některý zbraně. Nejdou. No tak ale to bohužel. Tím nic neudělal. Ne, já ti to jenom hlásím, abys o tom věděl. Jo. Jo, já tam mám třeba... No? Protože to bude otázka se, než asi se aktualizujou mod, ne spíš. Je to možný. Protože já tam teďka Colta 1911 skoro zničený a říkám, hele, jak ho opravím, dám ho kůlovi a... No, teď podle toho, jestli to bude někdo opravovat, jo? Protože vím, že tyhle zbraně, tenhle ten mod byl i na tom Nihaimu a myslím, že tam to dělalo to samý. A už je tam delší dobu. To je zima. Je tady taky zima furt a to se mě topí. Kingu? Hm? To je tvůj tady ten karavan?
Zatím, mějte se. Čau, prosím tě, já si můžu tam schovat to auto. Jo, takhle, já jsem myslel, že mi chci říct, tak byl a nazdar. Díky. A to si s ním mohl popojet, jako. Jo. Počkej, nemáš ho zamčený už? Já jsem nechal otevřený dveře do kořán, takže je přístupný. Tak to jo, potom. Já ho nezamykám. Hele, ale to je dobrá informace, prej, já ho nezamykám, zítra. Ale Dexlane, on mě zmizel karavan. Ne, tak u obchodníka ho nezamykám. To tak to jo. To už by bylo hodně špatný, kdybychom si tady měli ještě mezi sebou krát věci, to už by jako fakt bylo hodně zlý. To tady nikdo z nás nedělá. Zombíci, maximálně si to půjčíme. Ano, to jsem dostal tu informaci už na letním, neboj, tady se nekrade, maximálně si to někdo půjčí. Říkám, no tak když dá vědět, že si to půjčil, tak proč ne? Jediný, kdo tady krade, jsou zombíci a ti kradou životy. To jo, no. Co je zítra? Zítra je neděle. Nebaví. To takhle, on tě to nebaví, jo. Tak už hraju 400 minut, mi to tady píše. Jo takhle, aha. To je nějaký problém? No není. No, mě už to jaksi nebaví a chce se mi spát. Jo, tak se pěkně vyspí. To se vyspím. 6 ráno stávám. Nevím. Tak to taky nevím. Tak já jsem pod Lužinama projížděl, ale nebylo tam nic? Jo. No, hlavně ne, Chema spadla na letišti. Jo, no hlavně nekomunikujou, tak se to stejně nedozvíme, jsou v jiném kanálu. To je jedno. Tady jsou zase ty chemický, jo, ty střely nebo ty. Mhm. Dobrý vidět. Dneska se mě taky podařilo projet jednou. Teďka zrovna bouchla něco. Jo. Já bouchl dveřma u auta. A ten kůl vypadá, že za chvíli umře, jo, spíš. No, vypadá to tak. Jo. Nebo to bude ještě nějakou dobu trvat, než si to uvědomí. Ne, Dragunov je sám. Jo, protože ten umřel a objevil se v Bánovci, ne? Nebo u Bánovce. Jo, a on pro něho jede. A myslím, že to nestihne. Podle toho, kde byl teda. A není v baráku, chodí, běhá venku. No, dostal rady. Když se chce řídit svým, tak že jo, než na to přijde, on na to no jasně, třeba. Tak on se to musí naučit. Přesně tak. Ale myslím, že mu to tady kluci radili, že je lepší, když si udělá v baráku oheň. Jo, on říkal, že pořádně neví, jak se rozdělává oheň nic. Aha. A já myslím, že mu to taky říkali potom. Ale jo, hlavně bude mít nejlepší oblečení, bude mít náboje, bude mít zbraně, bude mít noční vidění, ale nebude umět rozdělat oheň, no to je přesně ono. On je teďka zavřený v baráku a natáhl na sebe asi 6 zombíků. No. A ti chodí kolem baráku. Jo. Takže pokud si nerozdělá oheň a ten pro něj nepřijede, tak je stejně. No tak jestli... Já jsem říkal, si nalámej větvičky z začátku. Jo, Kingu, chceš taky ty kamínka? Já nevím, o jakých kamínkách je řeč, prosím, pěkně. Tě ukáže. Já ti ukážu. To jako do bejsky nebo do čeho? Do bejsky, ano. Tak to jo, jestli jsou nějaký hezký. Dá se na nich vařit. Podívej se na... Jo. Podívej se na, dej si to umístit a to ti ukáže, jak to vypadá a to dáš ke stěně. Mm-hmm. Víš, vypadaj. A potom jako na bejsce, víš? Jasně, vypadají dobře, beru, děkuji. Nedám, už nejsou. Já jsem nedal. Já jsem to těm donátorům jsem to dal všem skoro. Jenom, kdo to nedostal? Vlastník, že? Ale on tady není, takže. Mm-hmm. No a tady nám jubilejní 60. díl končí. Takže jste tak nějak viděli, že vlastně opravdu to nejedu úplně od úplného začátku, všechno nehledám. I tu bejsku budu stavět
víceméně už mimo nějaký natáčení. Co se týče příštího dílu, tak už jste tam asi slyšeli ve videu, že jsme se domlouvali na zítřek na nějakou akci, uvidíme, jak to dopadne. Opět podotýkám, ty díly nebudou teďka vycházet každý den, ale vždycky jenom, když se nás pár sejde a něco se bude dít, něco budeme dělat, protože si myslím, že takový to ty začátečnické kroky a to stavění a nahánění a peněz a to jste viděli už tolikrát, že už mě to ani, abych řekl pravdu, nebavilo to natáčet. Takže to je pro dnešek všechno. Já vám všem za sebe i za kluky děkuju za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.